Táta byl hrozný hokejový fanoušek, byť hokej nikdy nehrál. Na rok jsem skončil s hokejem, kdy už jsem prostě neviděl jsem v tom nějakou budoucnost. Potom během 3 let jsem se z krajského přeboru jsem se prokousal až k prvnímu zápasu v extralize. Já si hrozně vážím toho, že můžu dělat to, co mě hrozně baví, to, co miluju. Hokejové začátky v Mariánských Lázních, kde jsem se narodil ve 3 letech. Ve 3 letech mě poprvé rodiče vlastně přivedli na zimák, postavili mě na brusle a chytlo mě to takovým způsobem, že už jsem u toho zůstal. Asi jako každý malý kluk jsem měl já svý vzory. Z českých hráčů to byl vždycky Martin Straka a David Výborný. Táta byl hrozný hokejový fanoušek, byť hokej nikdy nehrál. Ale byl hrozný hokejový fanoušek, takže jsme furt koukali na zápasy extraligy, když byli v televizi. Chtěl jsem hrát prostě v televizi, tak jak ty hráči, na který jsem koukal, a to se mi splnilo. No. Trénoval jsem to, šel jsem tomu naproti, tak já nejsem nějak velkýho zrůstu, že jo? Takže tu přednost jsem si musel najít trošku v něčem jiném, než je nějaká silová hra nebo něco takového, takže postupem toho, jak jsem prostě dospíval, tak se to ve mně nějak objevilo, ta rychlost, asi dá se říct, no, to musí být asi člověk vrozený. Ale pak jsem tomu šel naproti těma tréninkama a zaměřoval jsem se na to, abych byl prostě co nejrychlejší na tu dynamiku a makal jsem na to. V 17 letech vlastně, když jsem působil v Plzni, tak jsem na rok jsem skončil s hokejem, kdy už jsem prostě neviděl jsem v tom nějakou budoucnost, neměl jsem tu dostatečnou motivaci tomu věnovat svůj čas a dávat do toho to maximum, který k tomu bylo potřeba, abych hrál prostě na nějaký úrovni. Takže jsem na rok s hokejem skončil, seknul jsem s tím úplně, hrál jsem florbal. Pak jsem se vrátil k hokeji po roce, začal jsem v Mariánských Lázních v krajském přeboru. Jo, takový úsměvný příběh, že vlastně potom během 3 let jsem se z krajského přeboru jsem se prokousal až k prvnímu zápasu v extralize. Super, já si myslím, že každý vítězství, ať je to v jakýkoliv lize, a tak kvůli tomu to člověk hraje, že jo? Kvůli té radosti z výhry a kvůli tomu potěšení, který pak přijde oslavám s klukama. Já jsem měl to štěstí, že všude, vlastně, kde jsem působil, tak byla skvělá parta, takže všechny tady ty vítězství jsem si s klukama náležitě užil. Ta radost z výhry, když to člověk miluje, tak je prostě nepřekonatelná. Vrchol mojí kariéry, dosavadní. Určitě to nejvíc, čeho jsem zatím dosáhl v kariéře. Taková pohádka, já jsem si vždycky jsem si promítal ten svůj příběh toho, jak jsem prostě v 17 do toho hodil vidle, jak se říká, a s obrovskou dávkou štěstí, dá se říct, jo, protože v 17 letech některý kluci hrajou nebo chodí na draft a když si to vemu, tak třeba my jsme tam měli 17-letýho Jiřů, jo, který Když jsem si to promítl z jeho příběhu, tak on tam byl s náma a vyhrál bronzovou medaili a já jsem v jeho věku končil s hokejem a začínal jsem o rok později v krajském přeboru. No. Takže takový zadosti učinění i toho, že prostě jsem se k tomu vrátil, samozřejmě s obrovskou podporou rodičů, bez kterých bych to určitě nedokázal. Asi furt to samý, láska k hokeji, všechno to, co k tomu patří, tam je hrozně aspektů. Jo. Člověk to samozřejmě hraje jak pro lidi, který ho ženou dopředu, tak samozřejmě je to naše zaměstnání, to nikdo nepopírá, takže člověk prostě, já si hrozně vážím toho, že můžu dělat to, co mě hrozně baví, to, co miluju, a ještě jsem za to placený, takže vlastně práce se stává hobby, dá se říct, a naopak, takže pro tohle, kvůli rodině, která mi podporuje, která mi fandí. Vyhrát titul v extralize, určitě. Zase si říct asi o nějakou pozvánku na nároďák,
kdyby to vyšlo, tak udělat další úspěch s nároďákem. Samozřejmě prostě chci vždycky vyhrávat, všechno vyhrávat, mám to taky v osobním životě, nesnáším prohry. Věnuju se přítelkyni, různým volnočasovým aktivitám, nejsem úplně povaleč domácí, takže nějaká procházka v létě, když je hezky, rád si zahraju jiný sporty, mám rád tenis, mám rád fotbal, spoustu přátel okolo, takže snažím se využívat čas spíš jako aktivně, byť samozřejmě jako asi každý, tak mám rád i nějakou takovou tu domácí pohodu, kdy si prostě člověk jenom lehne, pustí si nějaký film a udělá si pohodičku doma. Určitě obrovskou čest, protože je to jeden z největších klubů v Česku s obrovskou fanouškovskou základnou a s obrovskou tradicí, takže proto jsem si Kometu zvolil vlastně při výběru dalšího angažmá a Libor Zábranský mi nastínil nějakou vizi, kterou tady má, mně se to líbilo a já věřím, že vrátíme Kometu na vrchol.